Jo, lidi, radujme se, tady vydal další díl Čumím na TikTok, juhu! Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme 16. díl Čumění na TikTok. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajky o 106, já to nebudu protahovat a jdeme na to. LOL, nechtěl bych sbírat ty chips. na konci bylo vyvrcholení. Ne. Ježiši, kurva, jak tam dostává těžký mordy. Proč to dělaj? Tak tohle je libovej prank. Tohle je hodně hustý prank, lidi. Hodně hustý prank. It's corona time. On jí žádá o ruku, na konci je prstýnek. Ne. Oni jdou za ruku jakože přes ten klacek. A každý sedí jinde. Co to je? It's corona time. Na koloběžce nějaký zabíjí speklo. Raz, dva, tři. Bum! Jau, chudák, ty nohy. Koukejte, už se ani nezvedne. Kámo, takhle velký by na to... Ty krávo, ten libový prostřih. Mama! Tak tohle je dobrý. Tohle má nějak moc srdcí. Fakt nějak moc srdcí. Jak se jí prostě na to sedne. Hej, ta frajerka nechápe, proč to dělá. Tohle jako dělá. Hej, co je? Jestli to byla úplně jako skutečná paní, která o tom nevěděla, tak jí dost vyprankovala. Hlavně to paní vzala úplně v pohodě, že se na ní sedne. Ale ne! Kulky, kámo, to bych nechtěl. Já to muselo bolet. Triple beko, quadro beko. Dobře, týpek. Tak to je hodně velký frajer, kámo. Logan Paul. Tak to bylo dobrý. No. OK. A já jsem machroval s tím, že umím na 2 sekundy zvednout přední jakoby kolo na kole jako. Už nic neříkám, už budu sticha. Cože? Jak roznásobit svoje hlavy? Kecáš, i tady je koronavirus? OK. On vytvořil řetězec nebo jakoby... Buňku, jak vypadá koronavirus tohohle. Ne! Tak takhle astronauti cestujou do vesmíru a všichni furt, jak je to drahý ten NASA výzkum a tohle všechno. To je auto? Ty krávo. Nejlepší je ten titulek, já ho platím. A týpek vůbec nemá svůj den. A nepřijde na to, jak to tam patří. Ha
A dá Beko, že jo? Ne, nedá Beko. To je frajer. To je hodně velký frajer. Šimpanz. Šimpanz. Proč to nespolkne? To dělá jak? To je divný, ne? How is this possible? To jsou reakce, kámo, úplně náhodných lidí, co jdou kolem. tohle je boží. Tohle je boží, kámo. Ne, ne. Chudák pejsek. To je skutečný člověk? On je fakt tak velký? Tomu nevěřím, kámo, že by takhle velký ne, týpek. Wow! Takhle malý dítě a dal battle flip? Aha! Tak pokoj pro naši malou a... Chci se trošku vytunit ještě, jak tak koukám, protože to, co máme zatím, je fakt trapný. Tak nic, sorry. Ty králo, to je palác jak svině. To je jako vážně. To je všechno z krabic. To chci vidět. Já myslel, že tam není voda. Já jsem si fakt myslel, že tam není voda. Cože? To kecáš, tak se někdo zkouší boty, jestli mu budou? Jestli mu budou sedět k outfitu? Ty krávo, co jsem ještě neviděl tohle? To kecáš, holka a takhle dobrá? Oh, ty no, jak se jí skládaj? Ty krávo. Cože? Tohle funguje jako jak? Tomuhle... Já... Hej! Opravdu tohle existuje? Nějaká ploutev, která vás nadnáší a nespadnete dolů bez vln? Já to vidím poprvý. To si děláš srandu, jak chytnul ten nůž, nebo co to bylo? Jak furt kouká na nás a krájí? Co to bylo? Tak to je jiný frajer. Těžký frajer. Jak furt čumí sem, ale mě to úplně triggeruje. To jsou brambory? Jakože oni se pokoušejí o to, co nejrychleji zmáčnou start a stop za co nejkratší čas. No a co? To je 1/1 sekundy? 1/1 sekundy? Zkuste dát rekord. Jako já to zkusím, jo. Já to pro vás udělám. A vedle. 26 setin, to není ono. 0,6, kámo, dobře. 0,13, ok, ne, ne, to nedám, nedám to líp. On elefant, můj elegant. LOL! O co tady jde? To je nějaká jako atrakce na Matějský nebo co? Tě vynesou úplně nahoru a pak se máš pustit? Chci to vidět celý. No. To bude bolet nebo co? To bude spálil.
OK lidi, jsme na konci videa. Já doufám, že se vám toto videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajky, vás to 6, odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček a taky samozřejmě. Pokud byste mě chtěli vidět někde naživo, tak doporučuji akce, tady workshopy, tady CZ/ workshopy, dole v popisku máte všechny důležité odkazy. Vlejte se, uvidíme na tady campu s váma, co se přihlásíte, dole v popisku. A můj merch najdete na prankovým teroru na stránce enjoythemovement.cz. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí. Ahoj!